Malířka, ilustrátorka a spisovatelka Daisy Mrázková umí vyprávět obyčejné věci neobyčejně. Ze žlutého gumového míče, trofy, který kluk Pepík dostane od tatínka, udělá trofinu. Je, dívej, to je pěkná kniha. Jo, jo, vidíš to. Od mé oblíbené autorky Daisy Mrázkové. No, je taky oblíbená. Brno, mohl bych se zeptat, co to je za knížku? Kluk s míčem, pěkná kniha. Hm. Nevíte, o čem je? Nevím, nevím. Kluk s míčem, moc dobrá volba. Tato kniha je o klukovi, který dostal míč na rugby. Ten míč byl něco jako jeho nejlepší kamarád. Je to kniha hlavně o fantazii. Je velmi dobrá pro předškolní a školní věk. Mami, pojď se podívat. Dívej, jak jsme si vybrali knihu. Ta je pěkná, určitě bude zajímavá. Děkujeme. Kniha má krásné ilustrace a je velmi pěkně napsaná. Určitě by neměla chybět žádnému školákovi v jeho knihovně.